Dobrý den, čápové. Uvidíme provázky, které ty jsou pro čápy vždycky nebezpečný. Vezmeme to po pořádku. Takže kroužek CH 245. Mláďa se bude jmenovat Athos. Je to podle třech mušketýrů. Sice mláďa to jsou čtyři. Athos. Tak. A kontrola. CH 246 je Portos. CH 247 Aramis. Tak, poslední se budeme D'Artagnan. Číslo je CH 248. Vezmeme, ať vám tady nepukne. Klid. To všechno. Tady žádný provázky nezůstaly. Tak, já vám přeju hezký den a ať se vám všechny nebezpečí vyhnou.